Ježiš, já tak nesnáším žebráky, bych je zbušil všechny, nechci potkat žádného dnes, to je fakt strašné toto. Jaj bože. Co to tady kurva je? Pane, Pět totálních lůzrů! penízku dejte, Potřebuji nový boty. Si na mu pomožte, Močko, močka se, koště chudý, slyšíš to? manželka mě vyhodila, A ty pomožte nám, drhůku! manželka zlá, A ty zkoušíš, 60 zkoušíš na mě ty koního! peníze To si dejte, svezmu, vole! peníze dejte, prosím pane, Nasrát! za děti musím zaplatit, děti chodové, Moc vám děkuji! Den zkažený 13:45. Ty koště, ti říkám. Ej, jen počkejte na zítřek. Musíme ho strestat. A jestli to neudělá Bůh, tak to uděláme my. Zamordujeme ho. Má někdo nějaký nápad? Něco napadlo. Vezmeme botu. Zadržíme ho a dáme mu ji k nosu. Jakmile omdlí, zmordujeme ho šiškama. A poté, co ho zamonteme siskama, tak pojďme skocíme a zmlatíme ho. Jak zlobivec je. Tak máme vymyšleno. Máme dobrý plán. Ten dostane. Ten si čukne. Jo. Tak moc ho zliskáme. Jo. Skurvený auto do prdele. No, dobré. A teď na ho vyskocíme, jo? Vyskocíme na něho a zmatíme ho. Zbusíme ho, stavně. Píše jaro, běže světa, motýl venku si voněl. O můj bože! Zbuste ho! Zbuste ho! Zbuste ho! Zbuste ho za to! Jsem pryč, hoši. Ale, jaký škaredý jsi na nás byl a jak jsi ti to odvětšil? Chlapče. Sám já mu kopá, dáma jiní padá.